Tohle je situace, u které jsem jako věděl, že je otázka času, než se na nějaký video ohledně toho budu muset podívat. Každopádně je to už nějaký pátek zpátky, co, no ne, vlastně je to jako ještě docela nedávno, kdy byla jistá tisková konference Clash of the Stars a byl tam jistý Samir, který měl nějaký svoje výroky a pro Clash to byl absolutní propadák, protože jim to extrémně zkazilo reputaci, spoustu sponzorů od nich odešlo, takže to teďka mají docela těžký. A nebudu teďka rozebírat moc to, co Samir tam říkal, ale spíš to, jak se veřejnost vyjadřuje k tomu celému incidentu. Takže pojďme se na to podívat. Homofobie v Česku už překračuje všechny hranice. Donedávna jsem si totiž očividně mylně myslel, že většinová část naší populace už si nevytváří zbytečné předsudky na základě toho, když někdo má rád stejné pohlaví, nebo si se svým tělem chtějí dělat... Clueless? ...dělat, co chtějí. To, co se má... Měl pravdu? V čem? Suric, to myslím, že naprosto neironicky, v čem měl pravdu? Protože tohle je argument, který jako vidím, že spoustu lidí používá. To je to, že Samir měl pravdu, ale v čem měl pravdu? Chápu, že mohl tam říct nějaký věci, co s tebou osobně můžou rezonovat, ale to neznamená, že má pravdu. Kdo jako je v tomhletom situaci, aby mohl říct, co je pravda a co ne? To je prostě čistě subjektivní názor. Na tom není nic, co by byla pravda nebo nepravda. Ale v posledních dnech měl možnost vidět, mě nepřestává udivovat. Ano, opět se tu okrajově budeme bavit o události z pondělí minulého týdne, kde měl tu šílenou kauzu Samir z Clashe. Tentokrát se ale podíváme na to, jak se k tomu vyjadřuje veřejnost, protože to mě silně zaskočilo. Každopádně ale ještě zpětně jsem o tom včera vydal rýsko na Instagram, kde ty komentáře jsou fakt divoký a nad některýma z nich. To jsem viděl, to mi vyskočilo, pročítal jsem to a říkal jsem si, ty vole, tohle se dostalo ke špatnému publiku. Jsem se pozastavil. Takže pojďme se na ně podívat a celý tohle téma trochu rozebrat. Ještě na začátek bych rád uvedl na pravou míru. Stále si myslím, že většinová část naší populace má podobný názor jako já. Což znamená, že proč by mi sakra vadilo, když někdo má rád stejný pohlaví nebo si se svým tělem dělá, co chce. Na základě toho, že u většiny tvůrců na CZSK scéně jsem viděl podobné názory, tak jsem si říkal. Mně přijde, že hlavně hrozně moc lidí, akorát jako předstírá, že je to. Že to je taky ten typ lidí, co potřebuje být pořád jako nasraní z nějakého důvodu. Jo, co prostě, aby unikli nějakým problémům ve svém životě, tak si prostě najdou nějakou věc, na kterou můžou být neustále nasraní. A když jim někdo potom jako Samir dá důvod být nasraní ještě víc a ukáže jim, že hele, nejste jediní, kdo jste v tom nasraní, tak jako jasně, že tyhle lidi se nejvíc ozvou. Že ti Turci ty názory přidávají ostatním lidem a tady ty zbyteční předsudky už se vytrácí. Nejvíc taky rozumím. Jo, já jinak jako. Nevidím absolutně důvod v tom, a teďka já vím, odvážný názor, ale v tom, že někdo má rád stejný pohlaví, jediný důvod, proč by mě to mělo rád. Já ty lidi pravděpodobně nikdy ve svém životě nepotkám, nebo dobře, ne nikdy, ale kdybych fakt nechtěl, tak je nemusím potkat, nemusím s těma mít nějakou interakci, nemusím se vůbec zajímat o to, co dělají, to prostě jakým způsobem to můj život ovlivňuje natolik, abych jako si sedl k počítači a řekl, tohle mě hrozně stré. Tomu, že většina lidí, kteří s mým názorem souhlasila, tak například viděla jenom video a řekla si, jo, good pointy, good... Ještě, sorry, že to furt pauzu, chápu, že hodně lidí se to může týkat v tom, kdy třeba máš nějaký politický názory nebo nějakou agendu, která je protlačovaná do filmů a seriálů, kdy jako tam až moc je daný na sílu třeba nějaký homosexuální vztahy nebo něco takového. Jsem schopný pochopit, když takovýhle věci tě můžou naštvat, protože může být třeba film nebo seriál, na který se těšíš a zbytečně tam jsou právě jako protlačovaný tady tyhle ty témata a jsou tam na sílu. Mimo to moc nevidím reálný důvod, proč by tě to mělo štvát. Good názory, super videohuňáči, šli dál. To stejně na Instagramu, popřípadě dali like, když s tím názorem obzvlášť souhlasili. Každopádně ale ta menšina s tím za mě hloupým názorem je natolik hlasitá, že mi to odevřelo možnost nahlínout mimo moji bublinu. Mimo bublinu lidí, kteří přemýšlejí stejně a objevili se tam lidi, kteří s mým názorem nesouhlasí, což je poměrně logický, ale třeba na tom Instagramu to bylo v takový míře, kde mě to donutilo například udělat tohle video. Ještě než se vrhneme přímo na ty komentáře, rád bych uvedl taky to, že i mě vadí některé ty extrémní případy, kdy některé individua mají svůj charakter postavený na tom, že například jsou homosexuálové, nebo že to jsou transgendři. Taky mi vadí, když se takovéhle názory a pohledy na svět předsouvají. To je real. V tom, že to dost lidí normalizuje, to, že je normální být ženštilej kluk a chovat se jak ženská, v tom měl pravdu, ale v ostatním s ním nesouhlasím, já upřímně nemám nic proti gejům, ať si každý dělá, co chce, je to jeho život, ale ať to jenom
nenormalizujou a nedělají z toho něco cool. Já souhlasím třeba s tím, co Kočka říkal Huňáč, že si myslím, že je větší problém, když některý lidi si z toho udělají celý nějaký svůj osobnostní charakter a teďka on do tebe jako tlačí na sílu. Já myslím, že to je, přirovnal bych to možná k tomu, když máš třeba dva typy lidí, co jsou vegetariáni. Máš jedny ty, co jsou extrémně based, nejí maso a mají to či nikomu to necpou, prostě nějaká jejich volba. A potom máš ty, kteří se tě snaží přesvědčit, že to, že jíš maso, je vražda zvířat, že bys to dělat neměl. A snaží se ti jako odůvodnit to jejich přesvědčení, což jako měl jsem je taky. Jo? Takže chápu, proč to některým lidem vadí v tom smyslu, když ti to někdo vyloženě cpe, ale i tak mi přijde šílený říct, že souhlasíš s tím, co řekl Samir. Že já chápu, že jako tam někdo si mohl říct, že OK, v něčem má point, ale ten point byl jako tak extrémně špatně podaný, že tam jako sorry, tam za mě jako není moc s čím souhlasit, nebo říct jako obecně, že to je pravda. Já jsem třeba LGBT a nějaký lidi z komunity to fakt přehánějí, jsem tvoje fanenka, takže nějak tak, ale fakt nějaký lidi to přehání. Jo, to jsem jako schopný pochopit, proč jako ti vadí, že jo. LGBT je pro ně v pohodě, ale keď je chalan z ženštilí, tak mi to trochu vadí. A ještě keď to má jako charakter. Já nevidím ale nutně jako problém to, že někdo je trochu z ženštilí. Já to si nemyslím, že někdo by to si musel vyloženě dělat jako charakter, ale jsou lidi, co tak mají odjak živa. Mně zase naopak přijde jako debilní spát mezi lidi, že každý chlap by měl být Sigma top G Andrew Tate, neměl mít žádný emoce, měl by akorát 24/7 jet grind, makat, srát jako na úplně všechno ostatní a taková jako ta toxická maskulinita, to mi jako zase přijde, že je možná o dost škodlivější než to, že některý týpek je trošičku fruity. To prostě... Jo, ale přijde mi, hele, stejně tak jako nějaká toxická maskulinita, tak mi přijde, že máš jako opačný extrém tady tohodle a to je to, že někdo tlačí na sílu ten pravý opak. Myslím, že se v tom dá zhodnout na tom, že oba dva extrémy nejsou nějak dobrý právě protože to jsou extrémy, že jo. Mají mladistvím a prostě dětem, kteří třeba ještě nemají rozvinutou konstruktivní kritiku, nedokážou na touhle tematiku smysluplně pouvažovat a jsou jim podsouvány názory téhle woke doby. To jsou takový ty přehnaný extrémní případy, kterých rozhodně na internetu není málo, nebo celkově ve světě, a ano, i mě se... Point je ale takovej, že všeobecně, proč by mi vadilo, když někdo má rád stejný pohlaví, nebo si se svým tělem, opaku, se svým tělem, dělá co chce. Prostě je to jeho rozhodnutí, jeho volba, proč bych se na takový lidi koukal skrz prsty. Pokud mi takový názor nepodsouvá, nebo mě s nima extrémně neotravuje, tak mi to je prostě jedno. A přijde mi to jako naprosto logický uvažování. Aby se taky nikdo nemyslel, jsem 100% straight muž, jen mi prostě tihle lidi nevadí, ať si dělají co chtějí. To ale není případ lidí, na který se dneska podíváme, kterým... To je druhá zajímavá věc a to je, že si myslím, že pokud tebe urazí, že někdo je homosexuál, tak je to problém právě u jako nějaké tvé mužnosti, nebo v tom, jak sebevědomý v té mužnosti seš. To očividně tak moc vadí, že potřebuji napsat komentář a vyjádřit se k tomu, nebo mě například i urazit. Přijde mi hrozně přehnaná tahle doba. Bro, jak jako myslíš tahle doba? Jako doba, kdy tady byla třeba druhá světová válka, nebyla předaná, nebo něco takovýho. Jako ten argument toho, že ale každá doba nebo každá generace měla nějaký svý problémy a jestli tohle je problém, který řešíme v téhleté době, tak já o dost radši budu řešit tenhle ten problém, než abych žil během druhé světové války a můj problém je, jak přežiju. Jo, jako o dost radši budu řešit tady tohle z toho, co řešíme teďka. Než problémy, co lidi měli 100 let zpátky. Pojďme se prvně podívat pod moje video na YouTube, kde si nemyslím, že to bylo zase tak hrozný a postupně se dostanu až na ten Instagram, kde už je to jiná pohádka. Tak jo, tohle video na YouTube u mě získalo 69 000 zhlédnutí do dnešního dne. Má více jak 164 komentářů, což mi přijde docela hodně na ten počet zhlédnutí, takže to vyvolalo nějakou kontroverzi, což je logický, nemusíme se asi o tom ani bavit. Každopádně do připomínky komentáře občas házím nějaký ještě podrobnější info, kde se vyjadřuju k tomu, co se stalo třeba potom, co jsem Souhlasím s tím, co mluvil, teda například o té olympiádě. O olympiádě myslíš ten box? No, u té olympiády, pokud jsem to pochytil správně, tak ta týpka, co byla na té olympiádě, tak biologicky to jako žena je,
akorát jenom má nějaký vyšší levely testosteronu, nebo něco takovýho. Jo, prostě má hold jako vyšší testák jak Datel, ty vole, ale pořád jako biologicky je to žena. Určitě by neměl nikdo nikomu vyhrožovat za to, jaký je a tady, ale za mě jít do zápasu s kočičíma ušima normální není, ale jak říkám, mám spoustu super kámošů, co jsou jiné orientace a sami tohle už odsuzujou. To je druhá věc, kterou bych chtěl zmínit. Já se nemyslím, že by byl čistě problém, že týpci tam prostě přišli s kočičíma ušima, ok, pokud tak chceš prezentovat, to už jako čistě tvé rozhodnutí. Já si myslím, že problém bylo, že tam šlo vidět, jak Samira záměrně kolikrát provokovali a že sami nějakým tím vyjádřováním na té tiskové konferenci se provinili. Jo, neříkám, že tam jako byli bezchybní, nebo že by neudělali něco špatně. Já už se nepamatuju, co všechno tam říkali, ale pamatuju si, že když jsem to viděl live, tak jsem se jako kolikrát taky trochu jako plácel přes čelo, že ty vole, jako nemuseli říkat tady tohle, to víš jak. Video točil, takže občas je dobrý na to kouknout, dodávám to nějaké informace, když někde něco chybí. Tenhle komentář mě hnedka zaujal, i když souhlasí s mým názorem, ale je to poměrně zajímavý. Je zajímavý, že se tohle bere jako problém, což za mě to bylo zahnanou, ale že tam jistý člověk z ODS, který čel dost podobně na jinou skupinu lidí, tak to problém není. Z toho se dá vydedukovat, že život člověka z LGBTQ+, má větší cenu v rámci společnosti než kdykoliv. Jo, počkej, já snad moc nevnímal, protože jsem koukal do chatu klasicky. Je zajímavý, že se tohle bere jako problém, za mě to bylo za hranou, ale to, že je tam jistý člověk z ODS, který útočil dost podobně na jinou skupinu lidí, tak to problém není. No, nebyl to tam problém, protože to nedělal na té tiskové konferenci, to je za mě asi docela jednoduchý. Z toho se dá vydedukovat, že život člověka z LGBTQ+, má větší cenu v rámci společnosti než kterýkoliv jiný. Co? To je úplný jeping, co to s tím má co společného. To je úplně nesmysl. Co? Člověk z LGBTQ má větší cenu v rámci společnosti než... Co? Vodkud jsi to vycucel, co to je za... Tady si myslím, že si to pobral trochu jinak. Já se nechci vyjadřovat k té politické stránce. Celkově ani nevím, na co naráží. A tady... Já myslím, že naráží na Novotnýho, jako jestli to chápu dobře, ale chápeš, ten jako neříkal nic na té tiskovce, nebo minimálně jsem jako nezaznamenal, že by něco říkal. Jasně je to, že mohl v minulosti něco říkat nebo psát nějaký s**y na Twitter, OK, beru. A neříkal to na té tiskovce. Teďka se taky neřeší, jestli Samir, nebo Semir teda říkal něco v minulosti. Ale co říkal na té tiskovce? Jde o to, že si myslím, že tenhle ten výrok zasáhl víc mainstream, to z toho důvodu, že si myslím, že to vidělo víc lidí, což si myslím, že o politiku se běžně nezajímá tolik lidí, takže to nemělo možná na základě toho větší backslash. Toť můj názor, pojďme se podívat na víc spice věci. Problém je, že s tím každý souhlasí, jen to nikdo neřekne nahlas. Já s tím názor... To není pravda. To, že s tím souhlasí třeba lidi v tvé bublině, neznamená, že s tím souhlasí každý, to není pravda. Já třeba vůbec nesouhlasil, ale na základě komentářů, co jsem viděl, tak rozumím tomu, že existuje spousta lidí, kteří mají podobný názor, ale prostě to nahlas neřeknou. Každopádně ale ty jeho názory byly silně zahnanou a prostě s nima nesouhlasím, že jo. Ale já sám jsem přemýšlel, jestli točit tady tohleto video. Protože jsem věděl, že tady... Budou lidi, co právě budou mít jako nějaký opačný názor, že akorát se s někým budou zbytečně hádat třeba, ale na druhou stranu, i když třeba tahle moje reakce některý lidi naštve, tak si pořád myslím, že je jako důležitý to téma probrát, všeobecně se o tom pobavit. Ještě říct, že tady zrovna pod tím YouTube videem se mnou poměrně dost lidí souhlasilo, což dobrý pro vás, na Instagramu jsem třeba takový pocit neměl, že se tam aspoň objeví někdo, kdo dokáže napsat komentář a souhlasit s mým názorem. Klasika, někdo řekne svůj názor a je hned odsouzený. Já jsem upřímně homofob a jsem zastánce toho, že pokud chce být někdo, tak si to dělej někdy, kdy nebudeš vidět, což jako... Což je wild, proč by ty lidi jako... Když tím čistě někoho neobtěžuješ, proč bys jako neměl být vidět, že třeba, nevím, máš kluka a s tím klukem se drží za ruku, to jako, to je za mě wild tohle odsuzovat. Rozumím tomu názoru, když ti to jako necpe před ksich, tak prostě to nepotřebuješ vidět, ale hej, prostě jsou to svobodní lidi, ať si dělají, co chcou, že jo. Ano, je pravda, že jel bomby s tím, že je pohoda a hodna, ale furt to beru tak, že je to clash, beru to všichni strašně moc vážně, až je to k smíchu. On kdyby tam podal nějaký svůj názor na to, tak by to byl ještě v rámci možnost. No jo, tam sice, jo, je to clash, který nemá tu laťku stanovenou nějak extrémně vysoko, ale furt je to událost, kterou sleduje 100 000 lidí po celém Česku. A pořád jsou to výroky, které mají nějakou váhu. OK, i když by to bylo taky asi zahranou, ale tady jde o to, že vyhrožovat tomu, že někoho odne... Kámo, já neříkám, že ten týpek, co napsal tenhle komentář, to tak má, ale já bych se vsadil, že je spoustu takových lidí, kteří... Dva kluci, co se držejí za ruku? Fuj.
Ale v moment, co na ně vyskočí video, kde se líbají dvě holky, kamaráde, to je jiná. Nežije, že někomu vypálí podnik a tak dál, což prostě je zahranou, co už je nezákonný, pokud se nepletu. Vyhrožování na základě toho, že někoho nežijete, je už prostě závažná situace. Souhlasím tomu, že prostě to mělo být asi pro show, že to mělo být na Clashi a prostě Clash dělá tu show a všichni jsme to tady viděli, že prostě dělají různý šílenosti. Ale čeho je moc, toho je příliš, víš co? Je logický, že se k tomu lidi vyjádřili. Jestli chcou vyhodit nebo už vyhodili Samira, tak proč ne Tadeáše? No to je jednouchý, protože Samir je brand risk tím, co říkal. Však vidíš, kolik společností s Clashem zrušilo spolupráci. Nikdo kvůli Tadeášovi spolupráce nerušil, jo? Tadeáš je akorát kvot, ale jako neříkal čistě nic kontroverzního nebo něco jako takovýho jako Samir. Je logický, že za to získá takový backslash, protože to prostě bylo zasloužený. Tohle to, že jsi homofob, asi ti neberu, protože opět je to tvůj názor, ale nemyslím si, že to prostě je dobře, protože hej, nechej. Ale já bych všeobecně řekl, že je to o zkušenostech podle toho, koho potkáš. A myslím si, že škatulkovat všechny a házet je všechny do jednoho pytle je prostě blbost u čehokoliv. V moment, co jakoukoliv skupinu házíš do jednoho pytle a odsuzuješ to na základě jednoho člověka, tak by bylo fajn se o tom dovzdělat, si myslím. To je prostě jako když potkáš jednoho homosexuála, kterýho máš pocit, že třeba se nechová nejlíp kvůli tomu, že to reálně může být idiot, což není tím, že by byl třeba homosexuál, ale tím, že ten člověk prostě je praštěnej a má úplně nějaký debilní názory. A to nutně neznamená, že tak jako bude přemýšlet každý homosexuál, že jo? Dělat si, co chcou, že jo? Citány sám píše do těch uvozovek, že pokud chce někdo být homo, tak ať. Má tetování vrahů, to je OK, podle Clashe a jeho sponzorů. Jo, to tetování je pravda. Nevím, jestli to ten důvod, proč na všech těch Clashech jako v zápasech nosí trička, to si nejsem jistý, to si nejsem jistý, ale to jako souhlasím, že f*** je. Hele, já osobně bych byl taky radši, kdyby tady až v Clashi nebyl, ale pořád si myslím, že prostě není tak velký brand risk jako Samir. Si to prostě dělá nikdy, kde není vidět a tím poukazuješ na to, že tě nemá omezovat v tvém vlastním pohledu na svět. To, co řekl Samir, podle mě není názor, no je to spíš takový útok, než názor. Ale jako co, když někdo má rád stejný pohlaví, tak prostě nemá právo na to se nějak jako vyjadřovat, nebo se někde ukazovat, chodit mezi společnost, nechápu. Tady to je poměrně zajímavý názor, je hodně zvláštní, že nesou slova braná hůř než činy. Jasně, že činy jsou furt braný hůř, ale prostě když někomu vyhrožete takhle vážně, tak je logický, že se lidi ozvou a prostě, že tohle už je závažný problém. A jako rozumím, kam tím míří, ale jsem to chtěl jenom uvíc na prvou míru. Já vím, proč s tím souhlasí tolik lidí. Bohužel je to štve, ta pozitivní diskriminace. A oh, tím asi nevím, co myslel, můžete tak napsat do komentářů. A oh. Já myslím, psal Kuhňáš do komentářů, že jo, olympijské hry, měl na mysli s OHA. OHA už byl vrchol. A nebo to byla zkrátka pro OHA, jo. Nemám nic proti lidem, co se narodili jako L nebo G. Nemám nic proti lidem, co se narodili jako lidi, co mají rádi stejný pohlaví. Nemůžou za to, ať je každý šťastný, ale nejdete spát do lidí na sílu. Na školách se objeví drag queen a ty děti pak buď už v 10 letech říkají, že se cítí být někým jiným a dostanou klidně blokátory puberty, chemická kastrace a tak dále. A pak. Nevím, jak moc je tady tohle pravda v Česku. Myslím, že třeba v Americe, když chceš podstoupit změnu pohlaví jako operaci, tak ti musí být alespoň 18 let. Ale mám pocit, že na to, kdybys chtěl začínat projít tou tranzicí a brát na to různý prášky a tadyhle ty věci, tak to můžeš už před 18 lety, což je za mě extrémně nesmysl. Jo, myslím si, že jako reálně nikdo by neměl podstoupit takhle velký rozhodnutí, jako právě brát nějaký prášky a začínat tady tenhle ten celý tranziční proces předtím, než ti je 18 let. Pak to nejde zvrátit. Nebo naopak začnu navnit něco, co jim někdo cpal na sílu do hlavy. S tím souhlasím. Že prostě, když to někdo na sílu prostě do někoho cpe, tak je to špatně, že jo. Já se taky tímhle s tím názorem snažím necpat na sílu do hlavy lidem můj pohled na situaci. I když mi to přijde prostě už extrémní, ale jako podávám svůj názor a svůj pohled na situaci. Samir to přehnal, pořád to byla slova. Jiní se nevyhruží. A 18 je skoro? Já si myslím, že v 18 už většinou jako seš schopnej vědět, jak se cítíš tady z tohohle aspektu. Být si jako trochu víc jistý tou svou sexualitou. Mámy, což si nemyslím, že je tak závažný, jako když snažíte se někomu říct, že ho odnežijete, jestli mě chápete, a teď každý ví, že ten člověk to neudělá. No, nikdy se může být jistý, že jo. Je to Clash, tam lítali reakce se točily. Jako chápu ten point tohle komentu.
No dobře, ale v moment, co někomu vyhrožuješ smrtí, tak tam nemůžeš dělat nějaký dvojí metr, jestli to ten člověk myslí vážně nebo ne. To je prostě věc, která by se neměla normalizovat. To je něco, u čeho by se nemělo říct, je to jenom vtip. Ten člověk to řekl, podal to tak, jak to podal, a sorry, jako já se nedivím, že se to bere prostě s takovou váhou, jakou se to bere. Jo, to je najednou v moment, co by se tam začal dělat nějaký dvojí metr, tak každý, koho by jako třeba odsoudili za nějaký nenávistný projevy, tak by mohl říct jenom, ale pane soudce, to byl vtip. To byl takový joke, chápete? Komentáře a jako částečně jsem souhlasím, některé jakoby věci bych asi napsal jinak, nebo prostě měl jsem k tomu nějaké svoje vyjádření a to si myslím, že jsem uvedl na pravou míru. Jo a ten kec a žalování partnerům se mi nelíbí. Sám Vidria na Clashi udělal hezký čísla, docela mě zamrzelo, ne že to kritizuje, ale že jak udávarský praktiky označování partnerů použil a to samý Steak. Chápu, chtějí být ti mainstream oblíbení youtubeři, co je moc, to je moc. Pak se divíme, že Marvel točí o tom, jak Captain America se vezme s Iron Manem a adoptují si Spidermana. Opět jakoby rozumím tomu pointu, ale já si myslím, že tohle to prostě bylo správné rozhodnutí, protože prostě čeho je moc, to je příliš, zajedno opět opakuju ten stejný názor. Víte co, když nějaká velká značka a firma sponzoruje pořád nebo show, ve který se děje něco takhle až extrémního, tak to vrhá špatný světlo i na ně, že by něco takového jako podporovali, i když prostě samozřejmě se k tomu všichni vymezili, samozřejmě se za to všichni omluvili a tak dále a tak dále. Tady jako takový to... Jop. Ale taky u Marvelu a tady těch ostatních srand, já si myslím, že tam je větší problém to, že oni dělají filmy na základě ne toho, co oni si myslí, že je dobrý, ale na základě toho, co si myslí, že se zalíbí většině. A v moment, co začneš dělat nějaký umění, aby se zalíbil z většině, tak bych řekl, že to právě vyústí v ten pravý opak, že většině to přijde jako naprosto podprůměrný. Jako vždyť má pravdu, Borec Samer má pravdu. Jako tohle to jsou takový ty extrémní názory, které nemůžu nikomu vyvracet. Tam nebyl přímo ten problém to, že by neměl rád LGBT tu komunitu nebo prostě lidi, kteří mají stejný pohlaví, protože takový názor nikomu asi brát nemůžete. I když za mě je to prostě divný pohled na svět, ale hej. Já jenom čekám, kdy Clash donutí Samera udělat omluvu. Však donutil Samera, dělal omluvu už. Budíš, tam šlo spíš o to extrémní vyhrožování, který prostě bylo už za hranou. Tento komentář. Horší než Samary už jsou snad jen lidi, co s ním souhlasili. No já se přepnu na druhý účet, abych mu mohl hodit srdíčko. Přísahám. Já si myslím, že z YouTube už jsme vybrali to nejzajímavější. Ale ne, teď půjde na Instagram. V většině případech to byly prostě nějací lidi, kteří si obhajovali svoje názory a svůj pohled na věc až na nějaké extrémy. Což je pozitivní, že tady na tom YouTube se dokážeme o tom poměrně jako ještě rozumně bavit, i když jako řekl jsem tady své názory, se kterými jsem nesouhlasil. Teďka ten Instagram, o můj bože. Já jsem vydával tohle video teda, já ho pustím od začátku. Kámo, první komentář, homofobie není špatná věc. To musíš být úplný k***, abys tohle napsal. To je úplně to stejné, jako jsi napsal. Rasismus není špatná věc. Xenofobie není špatná věc. To je úplně to stejný. Prostě ty vole to tí***, ne? Činy, co se děli v druhé světové válce, nejsou špatná věc. To je úplně, jako bys napsal úplně to stejný. Krátku, abyste pochopili, o čem bylo. Dneska ještě budu nikoho nenávidět víc než ubožáka Tadeáše Veselýho, ale to, co se stalo na pondělní tiskovce, naprosto překračuje všechny meze. A nemluvím o tom incidentu, který řeší momentálně celý internet, a to Samira. Ten nejenom, že byl naprosto homofobní, ale dokonce zašel tak daleko, že těm lidem, na které promlouval, tak přál, ať se odnežijou, že on sám je odnežije, anebo že někomu zapálí podnik nebo barák. Tohle se samozřejmě na internetu vlna nevole, vyjádřilo se k tomu nespočet tvůrců a nespočet dalších lidí, kteří označovali sponzory. Celkově to dopadlo jediným správným rozhodnutím, a to tak, že Clash se od těchto z těch výroků distancoval a zrušil Samirovi zápas. Blbý je na tom to, že až zpětně dělali damage control, místo toho, aby to zastavili už v průběhu té tiskovky. Místo toho, aby tam mluvil minutu, když už to bylo přes čáru, tak ho tam nikdo nezastavil a měl prostě 10-minutový monolog, kde řekl snad úplně všechno špatně. Po oficiálním záznamu už je to vystřihnutý, pokud tomu chcete vidět víc informací, mám o tom video na YouTube a pro další novinky ze světa internetu mě nezapomeň sledovat. Tohleto video jsem vydal prostě den dozadu a má momentálně skoro 22 000 len. Ten druhý komentář, dotkl se tvojí LGBT komunity. Ježišmarja. Nutí, jen tak pro zajímavost. Tohle z toho a to předchozí video na Instagramu mi přineslo poměrně do sledujících, takže jo. Ale důležitý brát na vědomí, že lidi, co píšou tady tyhle ty komentáře, tak bych řekl, že jsou prostě ta hlasitá menšina. Že většina lidí si řekne, jo jasně, souhlasím, to co řekl Samir je p***na a jdou dál, nějak to jako neřešej. Ale právě ti, co se toho chytají, tak jsou pak v těch komentářích. Jo, díky. Měli byste taky sledovat můj Instagram, máte ho v popisku, nebo ho vidíte tady, nebo vlastně tady na webce. Když mi tam sledujte, uděláte mi velkou radost, což bylo na tomto pozitivní. Opět jako lidi, kteří s tím souhlasili, tak si řekli, jo, good point, šli dál. Popřípadě dali like, má to nějaký prostě skoro 700 lajků, což je cool, ale potom tady tyhle ty komentáře, 206 lajků na tomhle. Homofobie není špatná věc.
tady k tomu se vyjádřím tak, že ať si každý v tomhle tom ohledu má názor, jaký chce, I guess, ale z mýho pohledu, proč by sakra mě vadilo, když někdo má rád stejný pohlaví? A to jsem říkal, prostě škatulkování a... Nebo si to K tomu komentáři reálně nemusíš nic ani říkat. Pohlaví chce zmínit. Já jsem jsou tady opět extrémy, kdy to prostě mi přijde divný, že si tady... Samir potom udělal storku, kde to vzal naspátek a řekl, že to jsou krysy a že je furt chce ukončit. To je real? Má to někdo, je to někde uložený, vyscreenshotovaný, cokoliv takovýho? Prostě někdo vymýšlí nějaký další jako pohlaví a tak dále, což mi taky přijde jako extrémní. A ano, bude tohle to kontroverzní, ale hej, opět, ať se každý identifikuje a chce prostě, jo. Pokud prostě na tom nemá postavenou celou svou osobnost a fakt jako ti to necpe do hlavy a není to prostě jeho hlavní rozpoznávací znak, nebo takhle, že by se s ním jako bavil a prostě spal by ti to v každý druhý větě a nedokázal by se s ním ani rozumně jako domluvit nebo nějak s ním komunikovat, tak jako je to halus. Chorobný strach z hobo není špatný, chápu, že se někdo bojí klaunu, ale tohle je divný. Jo, souhlasím, ale jakože 10 lajků oproti 2 kilům je docela úlet. K tomuhle komentáři se ani nebudu vyjadřovat, to jako je totální jako fraška. Dotkl se tvojí LGBT komunity, 138 lajků, paráda. Nevím, že se tě to velmi dotklo, 129 lajků. Tohle to bylo asi jako tím podáním, že asi jsem měl být víc extrémní, když jsem jako o tom mluvil, jakože teďka jsem hodně na. Pojďme si to tady rozebrat, ne, jenom prostě předávám informace a snažím se podat tak jako co se stalo a nějaký můj názor na celou situaci. V některých komentářích jsou lidi, kteří mají poměrně rozumný názor, ale samozřejmě se tam potom ty lidi začnou hádat, prostě je to klasický Instagram. Kdybych to hodil ještě na Facebook, tak to by byl taky úletík. Ty vole, tam bych si ty komentáře přečetl hned. Řekl svůj názor, 57 lajků. Podle mě to bylo jenom pro content, aby se sami rozvedl reputaci, ale moc se mu to nepovedlo. Já si taky myslím, že to z části bylo domluvený, ale zároveň si myslím, že do toho prostě jako tak vplusnul nějaký jeho názor. Že jako tam, že to měl říct trochu vyfiltrovaně, ale nakonec tam žádný filtr neměl. Svůj názor, ve kterém jako uráží a vyhrožuje prostě ostatním lidem. Kamo, to není jenom názor, to prostě vyhrožování. A ano, tady to on si to přesně píše, vyhrožovat někoho, že někoho odneživuje, je trestný. Drž tlamu homofobie, je potřeba, aby se svět vrátil do normálu. Přesně, aby se svět vrátil do normálu, kde se mohl přijít domů na s**nej a zmlátit ženu za to, že nenavařila. To byl za mě normální svět. Ty vole, to úplně přesně stejný typ lidí. Halu? Jakože, nevím, prostě někoho tady očivně strašně s**, když někdo má rád stejný pohlaví a nedokáže, ty vole, normálně spát, nebo já nevím. Úplný NPCčka tady té reakční kanály, jo, jsem NPC, děkuju. Konečně se to nikdo nebál říct na plnou hubu. Jo, konečně nějaký rozumný názor. Koukám, že lidi asi nechápou, jaký je rozdíl mezi vyjádření názorů na LGBT komunitu a vyhrožování. Ti lidi jsou tak smutní. Přát někomu odnižití neznamená vyjadřovat názory. Yes. Tyhle tebe nezajímá sebe na názor a nás nezajímá ten tvůj šášuldo? Klasický koment. Jakože mě zajímal, jsem vyjádřil se k tomu, jak s ním nesouhlasím, ale jako chápu, že si do mě potřebuje kopnout. Jen projevil svůj názor. Svět jde pomalu do p***le, ne, nejde, doslova, pokud žiješ v dnešní době, tak žiješ asi v nejlepší době, která kde byla, tečka. Ono to tak jako nemusí působit přes ty sociální sítě, jasný, ale pořád si myslím, že nemůžeš jakkoliv popřít to, že dnešní doba na nějaký přežití a na nějaký hledání svůj smysl života, nebo dobře, ne, nutně hledání smysl života, ale všeobecně prostě dnešní doba na vyžití je nejlepší doba, co kdy byla. To si myslím, že proti tomu se nedá ani moc hádat, když se to porovnáš s tím jakýmkoliv obdobím, co bylo předtím. Názor taky ho projev se vší úctou a neží, že to podporuješ. No asi i tam z toho video, pokud se náhodou k tobě dostane Kaidamor 666, tak jakoby tady to říkám se vším všudy, ať už s čím souhlasím, s čím nesouhlasím. Snad se ti to líbí. A kámo, těch komentářů je tam x desítek, jo? X desítek dalších, podobných, už který nejsou zase tak vylajkovaný. Některý jakoby souhlasí se mnou, ale většina lidí, co napsala komentář, tak kámo, je to úlet. Pokud se chce... Teď je ta doba dobrá, ale on napsal, že svět jde do p***le, ne že je, a to je celkem true. A v čem jde svět do p***le? Jako uvědomuješ si, že zase 10 let zpátky se řešily jiné věci, kvůli kterým lidi říkali úplně to stejný, že svět jde do p***le. Ty si to jenom nepamatuješ, protože tu dobu máš spojenou s nějakou pozitivní nostalgií. A to je jako něco, co lidi říkali vždycky, svět jde do p***le. A něco, co lidi říkají každý rok. A vždycky je to jenom ohledně něčeho jiného. Svět reálně jako
spíš naopak bych řekl, že ve spoustě aspektech se zlepšuje. Jak jsou k sobě hnusní, jako lidi, a lidi k sobě jako 10 let zpátky nebyli hnusní, nebo jako všichni si, každý soused, holsem, čau Pepo, tady máš růži, a tě tam mám tak moc rád, chlapa, ty jsi super. Co? To je nějaká novinka, to je nějaký life patch, co jsme dostali rokem 2024, že lidi na sebe začali být hnusní? Chcete zasmát, tak jako doporučuji si to pročíst. Bude tam mít poměrně důkladní čtení, já se podívám, kolik to má komentářů, jen tak jako abyste jako věděli. To video má 188 komentářů, takže asi i tam budete mít jako... Já si právě naopak myslím, čím větší p***oviny se každý rok řeší, tím víc to poukazuje na to, jak moc je kvalita života lepší, právě kvůli tomu, že máme čas ty p***oviny řešit. Zajímavý čtení. Každopádně, ale tohle je asi teda pro dnešní video všechno. Jako já si myslím, že jsem tady řekl všechno, co jsem chtěl říct, jinak už bych se opakoval, i když to už se tady v průběhu tohle videa asi několikrát stalo, ale můj point snad chápete, co si o tom myslíte vy, napište do komentářů, dávejte odber se zvonečkem, až nepřijdete o žádný další. Globální oteplování, vymírání druhů zvířat, umírání korálů, chápu, to jsou špatné věci, ale zase bych dal tam argument, je to horší jako třeba druhá světová válka? Kdyby se mě někdo zeptal, jestli bych radši žil v druhé světové válce nebo v době globálního oteplování, já mám asi jako docela jasno. Další video, budu rád, když koupíte Manmong přes manmong.gg/hunac a dávejte follow na Instagram, ať nepřijdete o žádný takovýhle spicy jako komentáře například. Mějte se a zatím, ahoj. Ok, zajímavé video, good, dobré video. Já myslím, že v komentářích tady bylo asi to, co se objevovalo v chatu, takže jako i tak si to provizorně projedu. No, zajímavé, jsem rád, že jsme to tady zkoukli na streamu. Jsme tady o tom mohli mít nějaký civilizovaný pokec. Samozřejmě nějaký vaše komentáře můžete napsat do komentářů. A jo, já myslím, že to je asi všechno k tomu. Co na ně říkáš? No, nevím, huňáči, no, podle mě zase... Klasicky nemáš, že jo, vydávat takový nepopulární názory na Reels, pane bože.